Městská policie v Hradci Králové přijala celkem 9 stížností na obtěžování nadměrným hlukem v průběhu akce Hip Hop Camp. Stížnosti, které byly adresovány na městskou policii, byly nejvíce z lokalit Věkoše, Piletice a Lochenice. Snažíme se už několik let v tomhle tomu podstupovat různý opatření. Stavili jsme velký vál protihlukový s palisádou, která je vlastně vidět přímo za náma. A snažili jsme se tento rok udělat změnu v umístění hlavní stage, která není namířená přímo na vesnice v okolí nebo na obce v okolí, ale je namířená vlastně jako do hluchého prostoru, což strašně moc pomohlo. A snažíme se v hangárech, který hrajou do ranních hodin, dělat omezení hlukový, jednak snižujeme hlasitost a jednak máme speciální protihlukový clony, který dost ten hluk pohlcují. Je právě 23 hodin a my jezdíme v rámci festivalu Hip Hop Camp po okolních vesnicích a v okrajových částech města Hradec Králové, abychom se přesvědčili o tom, jak se šíří hluk na všechny strany. Samozřejmě obyvatelům v okolí asi není pochuti hluk. My se snažíme jako město to omezovat, provádíme měření. Měření se dělala vlastně u všech třech festivalů, které probíhají a budou ještě probíhat v Hradci Králové, to znamená Rock for People, Pleasure Islands a Hip Hop Camp. A fakticky výsledkem by mělo být stanovení určitých pravidel pro pořádání těch festivalů. Zda vůbec festivaly ano nebo ne, v rámci lokality, která je blízko u 100 000ového města, anebo teda stanovit taková pravidla, aby festivaly mohly být pořádány, ale zároveň byly občané co nejméně obtěžováni hlukem. Provozovatel je povinen i nějakým způsobem se dohodnout s komisemi místní samosprávy a tu újmu, kterou způsobuje, kompenzovat. Na druhou stranu je potřeba říct, že pokud takový festival v Hradci Králové je a tam muzika tam duní, tak chce to zase trochu tolerance ve vztahu k těm občanům, k těmto akcím, protože skutečně ty akce pro město jsou obrovským přínosem.